Ahoj, u mikrofonu Horvy a jeho nové video. Tímto videem bych rád zabrousil do České ligy a během následující sezóny se jí pravidelně věnoval. Ve svém prvním videu z České ligy se budu věnovat otázce, zda cizinci patří do našeho českého fotbalového rybníčku, a to v návaznosti na minulou sezonu, kdy se v České lize objevilo spoustu zahraničních jmen za rekordní částky. Takže pokud máš Českou ligu rád a chceš o ní čerpat zajímavé informace a postřehy, tak určitě neváhej s odběrem. Začátek České fotbalové ligy je za námi. My se však částečně podíváme na minulou sezonu, která byla v určitých ohledech velmi specifická. Již od začátku bylo všem klubům známo, že ligový titul znamená s největší pravděpodobností přímou stupenku do základní skupiny Ligy mistrů. Jenom pro zajímavost, takovou výhodu měly české kluby naposledy v roce 2005, kdy se tímto způsobem do milionářské soutěže dostala pražská Sparta. Od začátku sezóny bylo tady jasné, že o motivaci bude rozhodně postaráno, protože Liga mistrů pro české kluby neznamená pouze možnost přivítat na svých stadionech giganty evropského fotbalu, ale také štědré startovné, které činí v této sezóně 15 milionů, tedy necelých 400 milionů korun. A to nepočítám peníze ze vstupného nebo odměny za výhry a remízy v základní skupině. Každý z hlavních favoritů na titul zvolil svoji strategii, která mu měla zisk titulu a účast Lize mistrů přinést. Začněme u Viktorie Plzeň. Její strategie, kterou dodnes neopustila, se dá snadno označit jako československá cesta. Viktorie Plzeň nakupuje až na výjimky české a slovenské hráče, případně hráči jiných národností, kteří však již v české lize působí či v minulosti působili. Tato cesta se jí dlouhodobě vyplácí a naopak většina cizinců, když nepočítám Slováky, se ve Viktorce příliš neprosadila. Mezi cizince, kterým to v Plzni nevyšlo, můžeme zařadit například Ergise Kaceho, Edgara Malakiana, Andrease Ivančice, Romana Adamova nebo Erika Janžu. A v rámci ligy to v Plzni třeba vůbec nevyšlo Aydinu Mahmutovičovi. Největší posilou Plzně byl však stratég na lavičce Pavel Vrba, který dal dohromady možná podceňované, ale staré známé tváře jako Daniela Koláře a zároveň doplnil o hráče, kteří již v české lize působili, a to třeba o Diego Živuliče, Aleše Čermáka, Jakuba Řeznička nebo Milana Havla. Důvodem, proč sází Plzeň na tak úzký okruh potenciálních hráčů, může být fakt, že se stále jedná o klub regionální povahy, který si nemůže dovolit ani propracovaný scouting, ani platit za zahraniční hráče vysoké částky. Svůj potenciál však využívá naplno a již téměř 10 let se drží na špičce českého fotbalu. Nyní se dostáváme k dalšímu favoritovi na titul, a to pražské Slávii. Ta pod ochrannými křídly čínských majitelů rozhodně měla dost finančních prostředků a pro účast Lize mistrů se je nebála investovat. Společně se Spartou usoudila, že potřebnou kvalitu u nás nenajde a porozhlédla se v zahraničí, odkud přivedla například hvězdného Daniho, Halila Altintopa, Ruslana Rotaně, Eduarda Sobola nebo Miroslava Stocha. Další hráči však přestoupili v rámci české ligy a navíc se vrátil Tomáš Necit. Strategii Slávie bych tedy označil jako střední cestu. A nyní se dostáváme k největší kontroverzi minulého léta, a to pražské Spartě. Sparta během přestupového období přivedla 11 hráčů, přičemž ani jeden z nich nebyl Čech. Navíc angažovala na lavičku bývalého trenéra Interu Milán Andreu Stramaccioniho, od kterého si slibovala moderní herní projev a zahraniční trendy, kterého navíc doprovázel neobvykle široký realizační tým. Sparta dala najevo, že se chce vydat zahraniční cestou a její strategii bych nenazval jinak. Po spackaném podzimu navíc přivedla další 4 hráče a i ti byli ze zahraničí. Konkrétně Nika Stančua, Guelora Kangu, Florena Nicu a Mihaila Rističe, který přišel na hostování. Již od samého začátku se k takové radikální změně vyjadřovala česká fotbalová veřejnost velmi negativně.
bývalí hráči, novináři i fotbaloví agenti vyvíjeli na Spartu plnou cizinců nepříjemný tlak. A fanoušci, místo aby se pokusili Spartu podržet a dát jí šanci nebo čas, zapojovali se do nepokojů a protestů. Rozhodně nechci obhajovat trenérské schopnosti italského trenéra, ale v takovém prostředí se člověku pracuje opravdu obtížně. Podívejme se na situaci po sezóně. Pokud bychom vzali v úvahu pouze tyto tři týmy, můžeme zjednodušeně konstatovat, že čím má klub ve svém kádru méně cizinců, tím lepších výsledků dosahuje. A naopak, čím více hráčů ze zahraničí, tím horší umístění. Příznivce českých a slovenských fotbalistů tak můžu tímto potěšit a na úvodní otázku, zda cizinci do české ligy patří, respektive zda dokáží české kluby se zahraničními hráči uspět, mohu odpovědět, že přivádění cizinců do naší ligy je krok vedle a mnohem lepší cesta je postavit tým na hráčích z Česka a Slovenska, kteří znají prostředí a zdejší mentalitu. S takovým konstatováním se však smířit nemohu. Když se podíváme do zahraničí a třeba na ty nejkvalitnější fotbalové ligy, můžeme si všimnout, že se v nich nachází spoustu cizinců. Kolik anglických hráčů najdeme ve většině klubů v Premier League? A co takové El Clasico, ve kterém jsme ještě donedávna sledovali souboj Portugalce s Argentincem? No a pokud si dobře pamatuji, tak Ligu mistrů vyhrál třikrát za sebou se španělským týmem francouzský trenér. Na západ od nás, kde se hraje jednoznačně kvalitnější fotbal, je naprosto běžné, že hráči a trenéři jsou z různých koutů světa a nikdo se nad tím nepozastaví. Podívejme se nyní na statistiku klubů, se kterými naši fotbaloví zástupci v posledních letech neuspěli. Na podzim 2017 hrála Slávie play-off Ligy mistrů a střetla se s kyperským Apoelem. Jen pro připomenutí, Slávie tehdy ve venkovním zápase obdržela dvě branky a na tento stav již nedokázala v domácí odvetě reagovat. Apoel měl tehdy v kádru 22 hráčů ze zahraničí, převážně ze Španělska a Brazílie. Na druhou stranu předpokládám, že Kypřanům evropské fotbalové úrovně po fotbalových trávnicích příliš neběhá. Mimochodem, trenérem Apoelu byl tehdy Portugalec Bruno Baltazar. Stejný rok hrála třetí předkolo Ligy mistrů i Plzeň. Rumunský celek sice sázel převážně na domácí hráče, ale i tak na svém kádru čítal 6 cizinců. Našli se mezi nimi Francouzi, Portugalci či Brazilci, kteří to mají díky tomu, že rumunština je románským jazykem s aklimatizací v Rumunsku o něco lehčí. V roce 2016 se Plzeň dostala do závěrečného boje o Ligu mistrů a utkala se s bulharským Ludogorcem. Přestože se najde spoustu šikovných fotbalistů, měl tehdy tento klub v kádru 16 cizinců. Jsem přesvědčený, že fanoušci Ludogorce si na příliš cizinců nestěžovali a zápasy v Lize mistrů si užili. V předchozím předkole mimochodem Plzeň jen tak porazila ázerbajdžánský Karabach, který měl cizinců ve svém kádru 8. Pro porovnání jsem ještě zvolil NK Maribor ze Slovinska, který se minulou sezonu zúčastnil bojů v základní skupině Ligy mistrů. A co se týče fotbalové úrovně v rámci Evropy, by se měl pohybovat na stejných příčkách jako fotbalové kluby v Česku. Maribor měl ve svém kádru minulou sezonu cizinců 9. Jak si můžeme všimnout, cizinci jsou pro kluby, se kterými se ty naše české mohou srovnávat, důležitým stavebním kamenem a i díky nim se dokáží v Evropě často prosazovat. Obecně bych tedy přivádění cizinců nepovažoval v žádném případě za chybu, ale naopak. Hráči z různých regionů hrají různým způsobem a dokáží nabídnout to, co tuzemským hráčům chybí. Například hráči z Jižní Ameriky oplývají většinou skvělou technikou, ti z Afriky zase dynamikou a nadstandardní silou. Naopak, v obou případech může být problém taktická nevyspělost. A je třeba s těmito hráči poctivě pracovat a naučit je evropské fotbalové návyky. Zároveň je velký rozdíl v tom, v jakém věku zahraniční hráč do české ligy přijde a zároveň z jaké soutěže k nám dorazí. Srovnejme třeba Srdjana Plavšiče, který kromě své dynamiky a bojovnosti přidal 2 branky a 3 asistence. Naproti tomu Jonathan Biabiany, který přišel do Sparty na hostování s obrovským platem, si v 15 zápasech připsal jedinou asistenci. Přijít tedy do Česka v 21 letech ze srovnatelné srbské ligy je tedy úplně jiný případ,
než přestoupit v 29 z Interu Milán. Takovému hráči chybí motivace se posouvat dál. Naopak, Srdžan Plavšič ví, že ho Sparta může prodat dál do nějakého kvalitnějšího západního klubu. Obecně se starší hráči z ciziny v zásadě neprosadili. Ve Slávii již trojice Dany, Rotaň a Altintop, kterým je dnes dohromady 105 let, nepůsobí. Stejně tak se Sparta zbavila, nebo alespoň z kádru vyřadila Janka, Mavubu, Manžeka a Biabianiho. Slávii se naopak Miroslav Stoch velmi vyplácí a střílí důležité góly. Sparta si nadále v kádru ponechala Semiha Kaju a takový Tal Ben-Haim se očividně již na český fotbal z izraelské ligy, která je svojí rychlostí a pojetím za tou českou, zdá se adaptoval a tuto sezónu může své kvality konečně prokázat. Navíc další spartianské akvizice, a to Stanču, Kanga či Nica, jsou pro Spartu dnes klíčoví hráči. Proč se však zkušení fotbalisté z kvalitních zahraničních lig u nás neprosazují? Naše liga je velmi specifická, je velmi bojovná a takticky svázaná. České fotbalové prostředí není zvyklé na převážnou komunikaci v cizích jazycích a obecně na cizí prvky v českém fotbale. Podle mého názoru bude ještě několik let trvat, než se Česko svou mentalitou dostane na fotbalový západ. A jak jsme viděli i na případech klubů z východu, bez kvalitních zahraničních hráčů to nejde ani na evropské scéně. Na druhou stranu, příliš cizinců v českých klubech může způsobit problémy reprezentaci, která již nyní postrádá množství kvalitních hráčů a v případě nákupu hotových akvizic ze zahraničí nebudou kluby tolik motivovány, aby vychovávali tuzemské fotbalové naděje. Takže ano, cizinci do naší ligy patří, zvyšují její kvalitu a předvádějí nám kousky, které tuzemští hráči nedokáží. Na druhou stranu je mezi nimi třeba pečlivě vybírat, protože spoustu cizinců může brát české kluby jako dojnou krávu pro dohrání své kariéry a přicházet bez motivace a chuti se za české kluby prát. Do komentářů mi napište, zda by se podle vás v české lize mělo objevovat více hráčů z ciziny, nebo zda naopak chcete vidět běhat po hřišti více českých srdcařů. Nezapomeň dát like, sdílej video na Facebooku a klikni na odběr, ať už ti neuteče žádné fotbalové video. Čau!